Vítejte, milí diváci, v dnešním videu, které je ponorem do fascinujícího a občas hrůzu přinášejícího světa spojeného se smrtí. Smrt, stejně jako život, nám přináší mnoho otázek a záhad. A toto video je věnováno objevování nečekaných, zajímavých a někdy i šokujících faktů, které jsou spjaty s tímto nevyhnutelným aspektem lidské existence. Každý den se setkáváme se smrtí, ale kolik z nás skutečně ví o zajímavostech, které jsou s ní spojeny? V historii, kultuře a dokonce i ve vědě existuje mnoho příběhů a událostí, které mohou poodhalit různé aspekty tohoto tajemného téma. Lidské tělo po smrtí obsahuje 206 kostí. Víte ale, že jste se narodili s 260 kostmi? Při useknutí hlavy mozek zůstává při vědomí ještě dalších 20 sekund. Po 20 sekundách je hlava oficiálně a biologicky mrtvá. Ve světě zvířat je dokonce zaznamenaný případ useknutí hlavy hadu, který byl následně ještě 20 minut při vědomí. Nehty a vlasy po smrti rostou, alespoň se to tak říká. Ve skutečnosti nehty ani vlasy nerostou, jen z pohledu pozorovatele můžou působit, že se jejich délka prodlužuje. Lidská kůže a svaly kolem nehtů se naopak smršťují. Když zemřeme, enzymy a bakterie, které nám byly užitečné k trávení ve střevech, nás začnou trávit zevnitř ven. V současné době obývá naši planetu více než 8 miliard jednotlivců, přičemž za celou historii lidstva jsme překročili hranici 100 miliard mrtvých osob. Proč mrtvoly v moři vyplavou poté, co se utopí? Je to způsobené vnitřními plyny, které vznikají postupným rozkladem orgánů. Při vyplavení se tělo může zbavit těchto plynů a znovu se potopit na dno. Zároveň je velice pravděpodobné, že tělo bude vždy vyplavené tváří dolů. Tenhle jev způsobují končetiny, které jako kotvy táhnou tělo ke dnu. Jak se určí čas smrti v rozmezích dnů? Vědci využívají různé druhy hmyzu, které podle doby trvajícího rozpadu těla dokážou zjistit předpokládaný čas smrti. Jako praktickou ukázku využívání těchto postupů lze uvést případ rolníka, který byl nalezen zavražděný u cesty a na jeho těle bylo mnoho sečných ran. Místní pán nařídil všem obyvatelům, aby přinesli k prohlídce své srpy. Bylo horko a kolem létaly mouchy, jež všechny sedaly na jeden srp. Rolníkovi, kterému srp patřil, pán řekl: ostatních srpů si nevšímají. To ty si jej zabil svým srpem, na který teď sedají mouchy. Pán dále popisuje, jak vrah sklonil svoji hlavu a přiznal se. Tento případ je tak určitým prapředkem vědeckého uvažování při vyšetřování zločinu. Každý den ztrácíme 150 000 životů, což představuje masivní ztrátu na lidském životě na celém světě každý jednotlivý den. Více lidí umře na vyléčitelné nemoci, než na ty nevyléčitelné. Erekce během oběšení. Tenhle fakt je reálný a je způsobený zástavou srdce, která řídí cirkulaci krve po celém těle, a to zapříčiní proudění krve do spodní části těla. Livor mortis, též známý jako hypostatická skvrna, je fenomén spojený s biologickými změnami v lidském těle po smrti. Po zástavě oběhu krve začne krev gravitačně stékat ke spodním částem těla, což vytváří tmavě fialové nebo modrofialové skvrny, obvykle na spodních částech těla. Tyto skvrny se obvykle objevují asi 2 až 4 hodiny po smrti a dosahují svého maximálního výrazu zhruba po 8 až 12 hodinách. Proč se používá fráze smrt stářím? Jak stárneme, zvyšuje se pravděpodobnost, že budeme trpět řadou zdravotních problémů, buňky se již neopravují a imunitní systém slábne. Smrt stářím je spíše hovorový způsob, kterým označujeme smrt staršího člověka, kde není zřejmá nebo dobře pochopená příčina.
Lékaři jsou nástrojem dlouhověkosti. Víte ale, že přes 7 000 smrtí ročně je způsobenou pouze kvůli špatně čitelnému receptu od lékaře? Na světě je pouze jeden živočich, který je klasifikován jakožto nesmrtelný. Jedná se o medúzu žijící v tropických vodách. Nejzvláštnější smrt si připisuje Alex Mitchell, který se při sledování seriálu usmál k smrti. Smrt není zrovna nejlepší téma k diskuzi, ale doufáme, že si z dnešního videa nějakou zajímavou informaci odnesete. Pokud se vám video líbilo, dejte like a odběr pro více videí.